výhra super, protože soupeř byl výborný, byl nepříjemný, bojovný, kondičně výborně připravený, v těžkých podmínkách, si myslím, že ten vítr to trošku ovlivňoval a jsme rádi za 3 body. Brno hrálo hodně silně v týče osobních soubojů, který jsme bohužel propadávali hlavně ve středu hřiště. Dělalo nám to problémy. Pak jsme přežili několik závadů před brankou a podařilo se nám naštěstí střelit gól, což nás hodně zvedlo. Bohužel jsme nevyužili takové malé šance z toho prvního poločasu, nechali jsme si dát gól po zbytečných chybách a pak už se těžko hrálo proti větru druhý poločas, nevyužili jsme hned první tutovou šanci, dá se říct, v první minutě po přestávce a holky měly trošku už svázané nohy, chtěli, hodně chtěli, ale nepodařilo se. Se svým dnešním výkonem nejsem moc spokojená, protože sice jsem dala 2 góly, ale další 2 jsem mohla ještě minimálně dát a spálila jsem je. Měli jsme víc ze hry, akorát ten druhý poločas už jsme tráceli míče a myslím si, že to byla škoda, protože prakticky si nic nevytvořili skoro a na nás stačí jenom nakopnout balon. No, určitě jsme si zklamání z toho hodně, chtěli jsme vyhrát. Jsme prohráli na Dukle, kde jsme měli taky jasně vyhrát, chtěli jsme to napravit, neplnili jsme pokyny, které jsme měli, prostě to byla už jenom nakopávaná z naší strany na konci. V 5. kole zamířila Slavia na sever Čech a Liberci nasázela 11 branek. O 3 trefy se postarala Tereza Kožárová. Plzeň si veze 3 body z Brna díky 2 gólům Veroniky Mášové. Ve 3. sobotním utkání vyhrálo Slovácko nad Duklou, o 4 branky se rovnoměrně rozdělili sestry Dubcovy. V neděli zakončil 5. kolo duel Sparty s Hradcem, ve kterém zvítězily domácí favoritky, Iva Mocová si připsala další 2 přesné zásahy. Nadále 100% je vedoucí Slavia, na 4. místě si Plzeň vytvořila 3-bodový náskok před Libercem, poslední příčka patří Hradci.